cesty toulavý. Já vím, že se vás už nikdy nezbavím. Já vás zdravím, mé jméno je Trak Martin a dávám rady porady z vlastní schopnosti možností. Absolutně nevím, jestli se mi to natočí a nevím, proč je takhle filmu poprvé. Momentálně jedu teda, vypad mi mobil, momentálně jedu do práce na noční. Upřímně můžu říct, že jsem zdrchanej opravdu jak náled na Bagdád. Úplně hotovej. Nemám čas. Hnus volebnosti. Vůbec na nic nemám čas. Víza neprázdněnej než na mezinárodce. Přijedu domů, padnu za vlast. Sorry, už to neskýjám a mám za sebou tu karavel. Takže za brzdy, jak se mi nějaký může kouknout do kufru. No, první poznatky. Hele, nemám ještě de facto jakoby opravdu v pracovním režimu, nemám ještě týden. Jo, mám de facto 3 dny, za ty 3 dny mám pocit, že umřu. Jo, regulérně vyhrabte mi jámu, protože sám na to už nemám. Já si tam lehnu, píše zemřu. Samozřejmě tím, že člověk dělá přepřahy, tak není na to zvyklý. Jo. Já to, co udělám za šichtu, jsem neudělal za rok. Tolik přepřahů. Když to vezmu, tak za rok jsem udělal 2 přepřahy. Za šichtu, když nepočítám WC, tak jdete 2x ven, 2x dovnitř. Tady ani nepočítám, kolik to máte za hodinu. Všechny svaly, nechci fňukat, ale jo, je to tak. Kdyby řekl, že je prostě močka. Ale řekl jsem, že ne, že to musím vydržet, abych se zase vrátil do reálu. A co teď? Nějak. Tenhle kulak jak, to nevím, že to vůbec nikdo. No, takže svaly, cítím každý sval, jo, fakt úplně hotovej. A řekl jsem, že prostě to dám a pokud to dám, tak potom budu přemýšlet, jestli teda zůstanu, anebo jestli potupně uteču. Samozřejmě hned první šichtu, jo, já nevím, kde jsem to ještě říkal, ale hned první šichtu jsem měl za zády kolegu, Kamčák, notabene fanouška, já tě zdravím, a no neviděl jsem ho tam, já byl zlomený, bohužel, kouknul jsem, nic tam nebylo, ještě chvilku předtím jsem byl odevírat vrta, takže jo, naštěstí jenom lehce dráplí dveře, nebo dveře blatní, jo. Ale samozřejmě je to moje vina. Tak. Tady už to konečně dostavili. Takže se můžete pokoutně smát. Já teda jsem se nesmál, já měl naběhlou žílu, že to si nikdo neumí představit.
Samozřejmě šéf to teda pojal docela hezky. Tady jak si z toho nic nedělám. Ono se to hezky mluví, špatně se to člověku dělá, no, když je na něco zvyklý. No, zkusíme to tudy. A uvidíme, jak to bude i tady uspaný. Kladno začíná být luxusně uspaný. No, vrátíme se k naší, nebo teda k mý práci, dřině. Tak, mám ještě trošku problémy s autem, kdy to vypadá, že odešlo servo, dřinku. Normálně tady nic nejezdí, teďka pojedou všichni, ano. Takže čas od času prostě to servo nejde. Což za chvilku máte opravdu takovýhle pazoury. Člověk je sedřený, jak kdyby lámal šutr v lomu. A jedu za kolegou teďka. Se umejt auto, tyjo, zevnitř, zvenku. Takže člověk z toho takový docela dost rozsekanej, no. Jak to ještě k tomu tahá vyloženě přes sílu, tak... Jak to člověk táhá přes sílu, tak samozřejmě jo, Imri Bugár, takovýhle jo, pazovody. Když potřebujete couvat a potřebujete hybnout, protože tam potřebujete najemno, vám to samozřejmě nejde. Takže chytáte nerva, říkáte si tak jako, jo, umím vůbec couvat. No, radostky jsou to, no. Já teďka momentálně se nacházím, že bych nejradši utekl. Nacházím se v etapě, že by fakt nejradši utek. A člověk není malý, jo, parchant, aby prostě hned při prvním nezdaru, jo, díkal z boje. Je pravda, že asi vypadám hodně soustrastně, protože už dva lidi mi nabídli práci, tak asi vypadám dost zdrchaně, jo. Co budeš stát, budeš. No, to páže stojí. Že jsem si říkal, a jo, samozřejmě už mě tam objevili lidi. Pomalu ani nepodívají. Pár lidí, říkám, pár lidí už jako, jo, zdravilo tam. Je to sranda, no. Jako trošku jsem měl jiný představy o vnitru. Hodně mě to vrazilo do reality, ale je to dobře. Je to dobře. Na jednu stranu se mi asi hodně rychle upraví zdraví.
to, že jestli paní doktorka chtěla, abych sportoval, tak tohle jsou galeje. Teďka vlastně jedu ke kolegovi, aby jsme trošku ušetřili, tak jezdíme jedním autem, jo. Tam já přesedlám do jeho auta a jedeme dál. Je samozřejmě každá pětka dobrá. Nevůjte, je to hnusný, ale leze to do peněz. Říkal, že mi tam sekne s tou Alfou. Jako potom klidně, no jo, jasně, bohul to, pašáku, neser se s kým. Nepá těch výchavejch, plný hřbitovy. Všude kutá, jo, tady už ten pás dodělali, do levýho. Tohle to bude trošku na etapy, protože samozřejmě některé věci nechci, aby ještě byly viděný, ale počkejte času. Pokud by se mě někdo zeptal, jestli se mi stejská po Anglii, tak dneska nejde o to, že po Anglii. Já chci ven! Vyleze mi tam někdo? Aspoň, že ta ženská u toho přemýšlela. Palec jak mě bolí, jak jsem zvyklý to tahat přes palec. Bolí, jako kráva. Tranzítek. Aky to má trošku zežraný. Vlastně někde seženeme nějaký místo, ale tady ve prostředí vypadá. Ne, tam se akorát své. Jo, ono jak má to malej rejt. Tak, jsme tady. No jak to má malej rejt a jo, tak to musí člověk na dvakrát u těle těch. Tak.
No a čekám na kolegu, který přijde asi tak za 5 minut. Podle něho se dají řídit hodinky. Takže vím, že ten pozdě nechodí. Takže jo, hele, zatím mějte se hezky a zase. Čau, čau. Tak. Se práší za kočárem, jdeme vydělávat. Prdláme žárovka. Já vím, která už jednou jsem ji spravoval profesionálně. Tak. Budu muset buď dneska, pokud bude čas, nebo zítra. Jo, patrně, jak to tam vzadu moc nevyklepem. No je to automat, no. Bohužel tady není ani ofuk. Pak domluvím, ať mi tady vyvedou a člověk je na to zvyklý. Ale já se omlouvám, že do toho moc nekecám, jako jste na to zvyklí, ale já tady v práci zase nejsem zvyklý na tu rutinu. Takže dávám víc bacha, abych to někde nebo mlátil, nebo popřípadě někde něco nepohnojil. Přece jenom člověk je na něco zvyklý, já jsem třeba zjistil, že tady, co je ta pravotočiva, ta je hodně zatáhnutá na návěsy. Proto spousta chlapů, jo, jí přijíždí. Už dvakrát se mi povedlo, že jsem odešel ze šichty. A nechal jsem zařazíno. Jak na to člověk není zvyklý. A mě, když jsem měl pocit, jak jsem měl tady bovladače, že jo. Tady mi to jinak píše, jo, jestli mám zařazíno nebo ne. Naftu budu muset pořídit. Jako ono by to jelo rychlejc, to, ale není proč. No chlapče, jelej, ale. Na jim si zjistil, že to nedáváš. Bože můj. Tady už se taky frajeru štouklo do toho. Je to krátký. Když to člověk blbě odhal, tak to stálo za prd.
54. Musel hodně rychle. Všechno na poslední chvíli. To jedu takhle přes tři radary jezdím. Jsem zvědavý, když si tam bouchnu. Ale jedu. A trošku jako již padám. Když jsem naposledy viděl Premko, tak tohle jsem, ten Optiflet tam nebyl. Měl nějakou možná Euro 4 tenkrát. Za chvilku budem přijíždět, takže to nemá smysl ani abych předjížděl. Takový, jak řídíš slunečný Daisy, no. To budeš odbočovat. No jo, a zase. Tady nemá strany, nic se nenaženete. Na těch, vemte si, že já za šichtu udělám 200 kiláků. A to nic se nenaženete jízdou. Já jenom, že jedu do jedné firmy a tam se souvá na Anglána a ještě tam mají položenou paletu, tak to chci nějak zasvětlat. Abych jim tu paletu nežvej. Než se naučím, jo, kde, jak, co a jak. Takže tady budem přijíždět. Já blikám trošku zavčas. Krmení dravý zvěře tady. Myslím, že to tam normálně našoupil.
tak za mnou táhní. Jsem myslel, že mu ukážu a nechce se mu. Vy máte hal a příjezd, jak... Tam mě vždycky baví, jak firma jako kráva obrovská vidí parkovišťátko a hlavně, že mají zeleň. Mám strach, aby mě někdo nezačal předjíždět a já o něm nevěděl, jo? Protože toho můžu přitisknout. Jo, vidíte, co to dělá s váma. Prostě najednou vám na pravý straně zmizí, jo, asfalt, tohle se může stát i na druhý, že jo. Nebo naopak boule. A v tu ránu jdete doleva a už ho tam mačkáte, jo. Ta řepka bude fakt úplně všude. Jsem sem taky jezdil nakládat nalevo. No jestli, já ho nevidím za sebou. Za mnou jede furt, tak to chudák. Jo, jede. Přemýšlel, co zařadit. Jede furt, chudák. Já ji tady nemaskím, protože za prvý říkám, může jít něco proti mně, mě to může rozkývat a za další by mi to asi utrhlo, jo, ledvinu. No, ten Renault není zrovna, jo, na tyhle ty bundesky dělaný. Hlavní tah minimálně pro jednu firmu. V zimě to tady musí být zajímavý.
šlapat v obrby. Tady to bude uzoučký. Dostají ty lidi. Mazdu pomalu přetrhne. Musel lehce přibrzdit. Už tam budem. To velký přílepy. A pak pašák. Takže tady to střihnem. Tak. Tak, máme složíno, naložíno a jedeme na další. A co se tam valí? Čičina nebo pes? Čičina. Pomalu. Tady na těle těch je to fakt rozštípaný úplně, že... A, nemusí ka koukat. Ale jede nám tam auto. Dvě, pro změnu. Ne, tak jedno jenom. Tam to byla silnice za... Bramboříkem. Já budem to táhat úplně škarpou.
nedávat bacha, protože kolikrát se stane, že ten řidič vidí, že tam se, jo, že se tam nevejde, stejně to tam pošle. Jo, nebo je schopný v tomhle úzkým jí valit. Samozřejmě, že pak už s tím nic neudělá, jo. A pak se vám bude počítat každý centiák. Tady nesmím zapomenout odbočit, jinak je tam mostík. Tam bych neprojel. Ježišmo, to vytřepe z člověka duši. Tady je ten úsek, který je docela úzký. Ještě k tomu, jak nejsou rovně, je to chvilku tak, ty kraje. Je nejlepší tam někde spadnout. Nebo já mám větší strach. Jako fakt po těch vesnicích. Vůbec se nevyplatí jeho letět. Tady se vám může odkudkoliv něco vyrojit a s kým nic neuděláte potom. To je nejhoršího jsme venku. Už má hodně dlouho takovou tu kabinu. No zůstaň stát, chlape. Ten nevypadal.
Tyjo, ten Babiš tu řepku pěstuje tady. Pojedeme hezky na spotřebu. Všech cítnul pes, tyjo, jenom já tady držu jak mongol. Jsem si dělal vtip, že Babiš bude pěstovat řepku i ve škarpách, či veče, tak on to asi bude pravda. Víte, že ten s kým měl docela co dělat. A to jsem byl na krajnici. Tady se dobře připojuje. Je vidět, jak je ošmirglovaný ten plech, tyjo. Je to úzký. To šla po vyloženě po bílý čáře a stejně musím nalevo jet. Jak to vypadá? Nemusíme ani hnát. Ne, ono je to do mírného kopečka, že jo? Já mám nafedrováno. Za chvilku bude hladový oko. Jedna dlouhá. Vypil kafe.
mám ještě doplněnou svoji hladinku kávy. Těch 83, no. Kvědu. Jo, na spotřebku. To tam, 7.5, aby nějaký šťoura, bych nedopadl ta Klatovská, chudáka. Nevím, co z toho ty lidi mají. Ta 50, hlavně ten přechod je tady drsnej. Furt mi chybí ten fofr klacek. Jak vrže. Musíte toho vydržet, no. Jako je pravda, že tady to má 711 tisíc. Jo, já měl na manu 800 a byl teda v lepším stavu. Ale tady zase počítejte, s kým se tady střídají šoféři. Jo, tahá to přes Přahy. Přes Přahy, ne přes Přahy. Ty brně, jak si to rozvášnilo, ono to, jak je to z kopce. No a tady budeme odbočovat. Na šestku, Karl Vary. Ona je docela taková, se utahuje. Nevlítneme jak utržený vagón. No automat, no, si podřazuje.
Tady jedeme až do Strága. Nový Strašecí. Projedeme ho. Amerika Služení. Takže ho projedeme a hned zatím je firma, kde skládám. A nakládám teda. Nehujte, je to hnusný, ale je to do peněz. Já jsem si sebou vůbec popelný. Nevím, kdo má. Někde je. Mě štvete, já jsem zapomněl ty šroubováky, tyjo. Já nevím, jestli tady nějaký vercajk. To auto ještě neznám. A dostal jsem od maminky takový šroubováky, tak je chci hned vyzkoušet. Měním žárovku a... To je jenom někde žárovka. Prdla. Přední ne, protože jsem koukal, to mi svítí obě. A to je někde na blinkrech, protože mi to objeví, když dám pravý blinkr. Takže buď může být klidně i na skorek. Tady, co jsou ty sklady, sem hodně jezdí deňáci. Jo, co byly na začátku ty sklady, tady, co jsou sklady. Tak ještě hodně deňáci. To je, když se kouknete na stazku, tam je od pondělka. A tam je to přesně, jo. 290, 290, takhle se to tam furt točí, plus minus nějaký drobný, teda jo. Takže fakt dálková, jo. Počasí je ale fakt nádherný. Já doufám, že o víkendu bude hezky. My jsme chtěli s mladým nějak točit a hlavně se potřebuji už vrhnout na toho transita. No, bude to trošku skřípat, no. Buďte v klidu, ale to mi dělalo i umana. Když nepršelo moc, jo, tak lehce krápalo, jak mi jaký vrzali. Dokonce i pravý ramínko
mi vrzalo. Které skladno. Takže stále kolem komína. Osm hodin. Maminka jde akorát domů z práce. Taky toho má za celý den už dost. Ciskady rostou jak houby po dešti, tyjo. Já jsem zjistil, kluci mě povozili na denní, jo. A normálně vám můžu říct, že si to vůbec nepamatuju. Jak jsem dlouho byl na mezinárodce, tak já nevím, co je za humny. Já si třeba pamatuju, když tady všude byly pole. Lika jsou schopní za 3 měsíce vyseknout takovouhle halu. To je strašný aparát. Žlutý lány. Nevím, já jsem na tu řepku prostě alergický. Ne jako, jak některý lidi. Se asi přitopíme, ne? No, Jarda moc netopí. On má jako studený odchov. Já když jsem s ním jezdil teďka ty 4 dny, tak vám můžu říct, že to bylo pomalu na zimu. Jardo, jinak ahoj. Co jsem zatím potkal, kluky, tak jo, těžce pohodlný. Docela i jako, jo, že prostě... Oni ty kluci to znají, že jo, já těžko. Jo. Že když něco, tak z jednoho vnitra, jo, některé věci máte do dalšího vnitra, jo. Doufám, že za to vezmeš, anebo že to nebudeš nějak škádlit. Jo, nebude to škádlit. Jo, a takže samozřejmě ty kluci, jo, je tam jeden kluk, který teda přišel taky z mezinárodky, už je tady u firmy 5 let. Jo. A ten taky říkal, že v začátku strašný problémy, že měl. Je zvyklý na něco jiného. Říkám, člověk na té mezinárodce si na něco zvykne a tady všechno jinak. Jo. A to já mám celkem ještě jakoby klid, že nikde nějak extra dlouho nečekám, jo. Ale v jednom nejmenovaném skladě tam jste schopný klidně 3 hodiny. Jo. S kladníkům je to úplně šuma. Což jsem říkal, doufám, že mě tam nepošle. Protože si myslím, že to bude takový to, aha, tak dobrý den, takže vy tady už máte zákaz. Nejsou všechny, jsou firmy, kde opravdu přijedete, jo, buď vám řekne, hele, jestli to, tak si to vytahej, jo, já mezi tím to dodělám a hned půjdu na tebe, jo, protože tam přijedete třeba, já nevím, se 4 paletama, jo, tak prostě vemete, jo, paleťák, máte je venku, jo, mezi tím on vám přijde, že jo, odškrtá si 4 palety, bubuk a jedete dál, jo. A ono na druhou stranu, já vám můžu říct, že z té Anglie nebo vůbec z té mezinárodky jsem tak zle nivěl. Nehorázně, jo, že jsem opravdu línej jako to prase. Takže ono to člověku docela i prospěje.
kde ta lenost a tohle všechno, to je vlastně to, co ty zdravotní problémy. Že se člověk nehejbal, pokud nemusel, pokud ho to nenutilo, samozřejmě bylo takový to předsevzetí, jako že bude člověk cvičit a to a činky sebou vozit a všechno šlo vníveč. Tak brzdí holka, ale... Jako mám časy krásně, jako že si můžu dodržovat předpisy a tím netvrdím, že jsem je porušoval. Vůbec. Já ani neudělám 45. Já vám můžu říct, že za celou šichtu já neudělám pauzu. Kromě teda to, co mi ukládá zákon práce. Jo, což je de facto 30 minut pro mě. Protože já 45 neudělám. Něco vrže. Tak já nevím, co tady točit. To vám řeknu na rovinu, že tady se toho moc točit nedá. Na 200 kilometrech toho moc nenatočíte. A jezdím de facto dvě trasy. Jo, se mi různě. To se vždycky dozvím, když přijdu do práce, jestli jedu tuhle, anebo tuhle. A když jedu tu, tohle je ta delší, a když jedu tu krátkou, tak je to de facto, no, říkám 80-90 km na jezdí, to nic ne. Za celou noc. Teď tím, jak přepřaháte, že jo, a taháte ty návěsy, tak tam moc nenajezdí. Ztratil bundu. A mě je v tom není chlap, tyjo. Ale modrý majáky. To tady na to nešáhli. Od minulýho týdne tady na to nešáhli. O, sanita. Ten jsme kontrolovali včera. Ona i na těch šoustkách, jo. Na těch cukách si to může pápnout, protože ono se to nezdá, ale hodně toho má na volnobě. Že furt dofukujete a... Že to není... To auto není dělaný na přepřahy. Tam potřebujete hodně vzduchu a... Hlavně nejlépe, aby vám to co nejvíc zvedalo, což Renault, ten na to není. Na to jsou úplně ideální mergly. Tam dokážete hodně zvednout zadek. Tady tudy taky drangím. Když jezdím za rakovník. No, tady naslaný. A hub na Kladno. Nebo Kladensko. Jo, no, hodnej, přidal. To je hodnej. Na to nemusím šahat. No a za chvilku jsme na konci dálnice. Tam teda jako zuřivě staví nové, jo. Jakoby novou dálnici. Dalších. Přes ten les, jak tam je. Tady taky, než aby to opravili, tak jsem radši na svou pimprdla a kašlou na to. Nuda. A za chvilku tam jsme.
vás nuda nebude. Se hrabej holka. Se tolik na Lužino nemáš. Já tam chci být ještě za světla. No, tady budeme sjíždět. Nový strašecí rakovník. Máme už je vidět, jak to staví. No, tady vidíte. Kafe na palubce a v klidu. Že stejně nic neuspěchá. Na prodej škupíčky. To jak jsem říkal, tady prostě, tady je to zúžený. Ale kam tohle vede? Jestli na tu dálnici, to bude pěkný ten kuloťák. Tam neví, jak ještě budou muset dohánět do té vejšky. Tak co bude? Plánujeme nebo? Hej, budeme. Hup. Jo, ještě dáme to. Zjistil jsem, že i na vnitru míň kouřím. No. To jsou ty žlutý. Koukám, co to na té zemi je, tyjo. Jdu dolů pod, dole pod kolcem, budeme odbočovat. Se dočkáte. Turci tu nocujou.
pomalu, v klidu. Ale ta je tam stále. Tady něco nepobourala. Klapne mi to, nebo mi to neklapne? Nejsem si moc jistý. No, ofaus. Tak, jdem mu dobří vrata, Garci. Tyjo, vymrz jsem tam. To je hnusný, ale že to do peněz. A Turci už nocujou. Dál. Teď letíme na spodní Gejsko. Teď už je to naštěstí všechno po dálnici, takže ji můžeme telit. A mám nějaký hladík, tyjo. Jdu asi koupit něco na pumpu. Klapne to, než tam dorazím. Ne, klapne. Policajti. Jo, tady nějak ten pruh se jim nějak vydrolil chlapcům. Tak nejdřív pojede protisměr a pak pojedeme. Takže asi tak za půl hodiny. Jo, tyjo, zmrzlej jsem, ty já jsem jenom mikině. Mikino a tričko. Mikino. Takový lehký mikino a takové lehké tričko. Musím koupit pěnu, tyjo, na čištění oken. To je zadojený jak bejk, tyjo. To jak nejsem zvyklý řídit v botech. Tady to vypadá, to je zdrchaný jak bázen. Ale vysoký ty palety.
nechci, aby mi tam něco popadalo. Tak zatáčky hodně scyte. Na rameně to pak člověk může rozžehlit, ale tady musí ještě opravdu scytem. Já nevím teda, kolik toho uvidíte, jo. Teď pak bude šelka. Asi si tam skáknu. Koupit bagetu. Jsem si zapomněl svačinu doma. Budeš ti kydat pítýho. Co je, frérovi to lehlo nebo co? Ne, on teď dělá pauzu. Je tam vlastně ten záliv. Lepší než horkým drátem do oka. Asi si koupím ice café. Jde o to, jestli si Martínek vzal doklady. Hele, našel jsem nebo pelník. Tam měl vinný kapse. Ale našel jsem doklady, je to dobrý. Aha, mám je. Takže kreditka je. Nebudeme tomu moc nakárat, on se tady rozputálí samo. Tady jak je tam, jo. Já jsem zvyklý na motorovku na pravý straně. Tam furt šátrám. Ne, Rencek to má prostě jinde, no. To rozmrzám. Má 8 stupňů. Já nebudu složeno. Teďka vlastně jedu do Mudlekic, tam složím a jdu přepřahat. Ještě si zajedu teda na tu šelku tady. Tak uvidíme. Takže pokud se video líbilo, dejte like, dejte odběr, sdílejte na sociálních sítích. Pokud se video nelíbilo, tak na to nekoukejte. Najdete nás ještě na kanále Zvířata versus Lidé a Tracker Kutilem. Takže mějte se. Ahoj.